o tom, že podnikatelé nebo vývojáři často řeší nejdříve produkt nebo vývoj softwaru, ale už se tolik nezamýšlí nad tím, jak jej potom ochránit. A to, jakým způsobem tomu přistupovat a co podnikat v téhle oblasti, vám nyní prozradí Jiří Cícek. Dobrý den. Tak já se prvně asi teda představím. Jmenuji se Jirka, jsem advokát, jsem Láková Líkou. A jsem čerstvý advokát, teď relativně. Ale poslední 3 roky tak se věnuju právu duševního vlastnictví. Obzvlášť se zaměřením na software, to znamená hlavně se zabývám autorským právem. Ale zabývám se taky třeba právem označení. Viděl. Já jsem se na začátku ptal, ještě než tady ostatní přišli, kolik tady právníků, tak tady byly 2. Přibyli tady ještě nějaký právníci, od kterých bych se ptal na poslední, je tady ještě nějaký další právník. Tak já vám u právníků je logické, že se možná třeba dozví něco nového, nebo si můžeme sdílet know-how. Prostě ostatní, tak vám řeknu, proč si myslím, že to téma je důležité a proč jsem to vlastně navrhl zařadit na dnešní program. Hodně z vás tak jednou možná v životě budou prodávat nějaký produkt, může to být software, může to být cokoliv jiného, nebo budou podnikat a budete pro něj muset vymyslet název neboli označení. A ono v průběhu času se někdy z toho názvu stane ta nejdůležitější věc, nebo velmi důležitá složka toho produktu, který máte. A já bych chtěl dneska vysvětlit nějaké rozdíly mezi různými druhy názvů, co to je. A na konci možná tak si teda řekneme, jak postupovat, co byste si měli pohlídat. A snad vám to pak jednou přinese nějaký užitek v praxi. Zeptám se vás teď, je tady někdo už, kdo třeba má zaregistrovanou doménové jméno? 5 z vás. Ochrannou známku? 1. Dneska si řekneme, jaké jsou tedy druhy označení, jaký je rozdíl mezi obchodní firmou, jaký je rozdíl mezi doménovým jménem, ochrannou známku a nezapsaným označením. Řekneme si, jaké jsou mezi nimi vztahy a co dělat v případě, že, a to se vám může stát, vám třeba někdo napíše, že vaše doménové jméno zasahuje do jeho práv, nebo naopak, jo. Kdy něco spustíte online, bude to super a najednou zjistíte, že někdo třeba parazituje na vaší pověsti, má něco hodně podobného na doménovým jménu, který je třeba lehce zaměnitelné s tím vaším, tak co můžete v tu chvíli dělat? Máme nějakých 4 Máme 4 základní druhy označení, tak jak je vnímám já. To máme zapsaná označení, která jsou obchodní firmy, ochranné známky nebo doménové jména. Pak máme nezapsaná označení. Obchodní firma, tak to asi každý z vás znáte. To je název podnikatele, který je zapsaný do obchodního rejstříku. Když byste podnikali sami pod vaším vlastním jménem, kdybyste si živnostenské oprávnění, nebo se z vás třeba stane advokát, jako jsem já, tak nebudete mít ještě na začátku obchodní firmu, budete mít váš název, pod kterým podnikáte. To bude zpravidla, když jste osvědčili vaše jméno a obchodní firma by se z něj stala v okamžiku, když byste ji zapsali do obchodního rejstříku. Tam je ta podmínka, aby se jednalo obchodní firmu,
že je zapsána do obchodního rejstříku. Z hlediska nějaké teorie, tak rozlišujeme různé druhy těch obchodních firem. To můžou být nějaké osobní, věcné nebo fantazijní názvy. Osobní název, to bude třeba Jiří Císek, magister Jiří Císek, advokát. O tom může být ten věcný název, který spočívá v uvedení toho oboru, ve kterém podnikáte, třeba Císek, advokátní kancelář, společnost učením omezený. A pak jsou zcela fantazijní názvy, tady třeba Říče divů AS, to by mohl být fantazijní název. Třeba v Brně sídlí vývojářská společnost Unicorn, tak to je taky fantazijní název. Nebo Zonky je fantazijní název. Asi by nás napadla spousta fantazijních názvů společnosti. Tak. Co už ne každý ví, pokud není právník, je, jaký je vztah mezi obchodní firmou a ochrannou známkou, co je to ochranná známka, teda doopravdy. Jsou to dvě různé věci, obchodní firma a ochranná známka. Třeba společnost Coca-Cola Company, to je obchodní firma, ta společnost vyrábí celou řadu produktů, vyrábí třeba Coca-Cola, vyrábí Fantu, vyrábí Sprite. A tady tyhle ty názvy produktů, protože si je nechali zapsat jako ochrannou známku do nějakého rejstříku, jsou ochrannou známkou. Že ochrannou známkou není každé označení, ale je to takové označení výrobku nebo služby, které je zapsané v nějakém rejstříku ochranných známek. V České republice jsou ochranné známky zapsané v rejstříku ochranných známek, který vede Úřad průmyslového vlastnictví. A většina zemí na světě, asi teď bych vám neřekl příklad země, kde není žádný rejstřík ochranných známek, ale možná některé africké nebo asijské státy musí mít takový rejstřík. Ale většina zemí, kde já jsem se setkal s tím, že jsme třeba registrovali ochranné známky, nebo jsme tam řešili nějaký spor, tak mají svoje národní úřady, orgány státní, který vedou rejstříky ochranných známek. Ochranná známka je zpoplatněná. Je omezená teritoriálně. Je omezená časově. A váže se k nějakým určitým druhům zboží a služeb. Víte někdo, jak dlouho v České republice platí, a vás se neptám, ochranná známka? A uvažoval jste někdy někdo nad tím, že byste si zaregistrovali nějakou ochrannou známku? Někdo uvažoval, jak dlouho platí, to se neví, tak to je 10 let. A teď se zeptám těch držitelů doménových jmén. Kdo z vás, těch, co jste se tady hlásili, bylo vás asi 5, si předtím, než si zapsal nebo zaregistroval to doménové jméno, provedl nějakou rešerši na ochranné známky obchodní firmy, jestli tou registrací nezasahuje do práv nějakých dalších osob. Vy jste provedl rešerši, jeden. Ale předtím tady bylo 5 hlasů na ta doménová jména. Tak to už se vám možná ta dnešní přednáška těm 4 zbývajícím bude hodit. Co je doménové jméno? Já jsem říkal, že to je taky jakoby zapsané označení, ale to není asi možná z hlediska nějaké právní teorie úplně přesné, ale prostě je to označení, které musíte někde si zaregistrovat. Možná, že vy tady na fakultě informatiky to víte, tohle zase většinou neví právníci, když přednáším pro ně, jaký je jako rozdíl mezi doménou a doménovým jménem. Doména je třeba CZ, to je doména prvního řádu.
Ta patří nebo ji spravuje Česká výměnová autorita, což je nějaký zájmový spolek cz.nik. Doména je třeba Seznam. To je doména druhého řádu. Protože je ta doména CZ, pak je tečka, pak je doména druhého řádu Seznam. Seznam.cz je už doménové jméno, které se skládá ze dvou domén, oddělených tečkou, domény druhého řádu a domény prvního řádu. Doména třetího řádu je třeba www.seznam.cz a těch řádů může být potenciálně nekonečno. Nebudu moc zabíhat asi do toho, jak vznikl celý ten systém doménových jmen. Jak to, že cz.nik má k dispozici doménový jméno cz. To je strašně zajímavý, existuje na to hrozně pěkná knížka. Máme v kanceláře, to můžu se zapomnět vzpomenout, jak se jmenuje. Internetové právo. Kdyby vás zajímalo, jak vznikl ten jako internet v posledě, tak si to přečtěte. Důležitý pro vás je vědět, u těch doménových jmen, že jsou taky spoplatněná, časově omezená. A vlastně spravují nějaké národní doménové autority. Ty mají pod sebou tu doménu vždycky prvního řádu. Vy vlastníte nějakou doménu druhého řádu a dál, nebo vlastníte, spíš užíváte jako držitel na základě nějaké smlouvy, nebo můžete užívat, když si koupíte. A stránku na Facebooku, nebo na Instagramu, jestli tím nezasahuje do práv označení třetích osob. Když to děláte pro vaše soukromé účely nebo nějaké neziskové účely, asi tam jako nehrozí nějaký významný riziko, maximálně vám někdo zakáže to používat. Takže byste si založili nějaký profil stránku a chtěli jste s ní podnikat, tak už musíte zase tady tohle, tu rešerši provést. Ještě se dostanu k tomu, co to je. A znáte třeba obrázky z české historie? Jo? A oni, pokud se neměli, nemají zapsanou ochrannou známku, ale tím, že je hodně lidí zná tady tuhle facebookovou stránku a tvůrce tady těchto těch komiksů, kde je záměrně vždycky jako zpomalená čeština, český jazyk, tak si myslím, že získali nějaká práva k nezapsanému označení. Nezapsané nebo neregistrované označení používané v obchodním styku taky požívá práva. Jsou s ní spojené nějaká práva. Třeba když vás pod ním znají vaši zákazníci a zná vás větší množství lidí a potom by někdo začal parazitovat na tom označení, protože by používal hodně podobné označení, tak vy se můžete bránit, jako ten, kdo to začal používat v obchodním styku jako první. Pak, když si budete volit nějaký název pro váš produkt, kdybyste v budoucnu podnikali nebo vyvinuli nějaký software nebo pro vaši společnost, tak je tím pádem nutné se zabývat i tím, ne, se podívat do rejstříku domén, do rejstříku ochranných známek a do rejstříku obchodních společností, ale, a o tom budu mluvit, je hodně důležité udělat si i nějakou jako normální rešerši internetu, jestli někdo nepoužívá to označení, které vy si chcete zvolit, už delší dobu v obchodním styku jako nezapsané označení. A teď si vysvětlíme nějaký tedy vztah mezi těmi označeními.
máme čas. Přeskočil jsem jeden slide a kdyby vás cokoliv z toho, co se dneska řekl, zajímalo, tak můžete prostě napsat na LinkedInu, zavolat mi, volavit se o tom se mnou dneska, třeba po tady týhle přednášce, takže vůbec vás nemusím říct, že jsem něco přeskočil. Ale tady v této části v rámci nějakého omezeného času, který máme, chci zdůraznit, že ta označení jsou na sobě nezávislá. Jsou provázaná, ale jsou nezávislá. To znamená, když máte obchodní firmu, budete chtít, abyste se jmenovali v budoucnu třeba Příče divů a budete prodávat třeba jako službu, budete prodávat zájezdy, takže to bude, váš slogan bude zájezd do Říše divů. To, že máte firmu, neznamená, že někdo nemůže mít nebo používat ochrannou známku Říše divů a prodávat zájezdy, které se budou jmenovat zájezdy do Říše divů, což by vám mohlo vadit v okamžiku, kdy vy jste třeba do toho svého brandu nainvestovali spoustu peněz a žili jste v domnění, že máte takovouhle firmu. Nikdo si nemůže přece zapsat do obchodního rejstříku tu stejnou, takže jste v pohodě. Pokud si zaregistrujete doménové jméno, jakékoliv, teď jenom pro ilustraci, Říše divů, vy jste si to zaplatili, máte ho, máte na něm váš web. To ještě neznamená, že skutečně nezasahujete do něčích práv a že se někdo nepozve v budoucnu a neřekne, tohle doménové jméno na mě musíte převést, protože já držím nějaká starší práva. To znamená, není to vyhráno, ta registrace. To neznamená, že je vyhráno. A to samý platí k nezapsanému označení. Můžete teda přemýšlet, proč vlastně jako třeba ochranná známka, když si ji nechám zapsat, ani tam mě vlastně negarantuje, že budu jediný, kdo to potom může užívat. A tady vidíte nějaké případy, kdy existují vedle sebe nezapsané označení Dobrá voda, obchodní společnost a ochranná známka Dobrá voda a doména dobravoda.org a všechny patří úplně jiným subjektům. To by vám mohlo jako podnikateli, vývojáři, prostě mohlo by vám to vadit v budoucnu. A většinou to vadí proto, že vy, když si zapíšete nebo zaregistrujete nějaké to označení, tak doufáte, že budete tím pádem jediní, kdo to budou moct používat, protože do toho označení začnete investovat čas a peníze, aby ho lidi znali, aby si pak kupovali třeba vaše nějaké výrobky. A je hloupý, když vy po třeba 10, 5 letech vašeho snažení, co jste do toho nainvestovali, pak a lidi už to konečně znají a věří tomu, že když se něco bude jmenovat Dobrá voda, že to bude kvalitní produkt, tak pak se najde někdo, kdo začne používat podobné označení a lidi důvěřují i jemu, protože to označení už má vybudované to dobrý jméno nebo prostě povědomí mezi lidma, ale on do toho nemusel investovat ten čas a peníze. Ale to, co jsem řekl, zase neznamená automaticky, chtěl jsem poukázat na to, že ta registrace vám ještě jako nic absolutně negarantuje, ale to neznamená, že by byla k ničemu. To jsem samozřejmě říct nechtěl. Když jsme se vrátili k tomu slajdu s těmi ochrannými známkami, nebo obecně, asi řeknu něco, co prostě platí pro všechna ta označení. V okamžiku, kdy vy něco používáte jako první, jste první, kdo používá třeba doménové jméno s nějakým zněním a nikdo před vámi neměl takovou obchodní firmu, neměl takový nezapsaný označení, neměl takovou ochrannou známku, tak už vás zásadně o to doménové jméno, pokud jej budete používat v obchodním styku, jsou nějaké další podmínky, tak vás o něj zásadně nikdo nepřipraví. Pokud vy si zaregistrujete ochrannou známku a nejsou předtím nějaký držitelé starších práv, nějakým jiným druhům označení, tak už vás o ní nikdo nepřipraví, dokud si ji budete prodlužovat a vy to označení budete moci používat.
To platí vlastně zjednodušeně řečeno pro všechna ta označení. Je pro vás ale hrozně důležitý, když si teda vybíráte to označení, abyste si pohlídali všechny tyhle druhy. To znamená nespolehnout se na to, mám teď obchodní firmu, nebo mám teď ochrannou známku, mám teď doménu, je to OK. Je pro vás strašně důležitý mít tohle všechno. A když jsem vám říkal, že to ještě máte zapsáno, neznamená, že neexistuje nějaký držitel starších práv, který by pak mohl třeba potenciálně chtít zrušení té vaší registrace, nebo abyste to označení přestali používat. Tak vy předtím, než si zaregistrujete nějaké označení, tak byste měli provést takzvanou české rešerši nebo anglický screening. Kontrolovat všechny tyhle druhy označení, jestli na území, kde chcete prodávat nějaký váš výrobek nebo službu. Nejenom třeba teď, ale i v budoucnu, kam chcete se dostat, jestli tam je potenciál nějaké expanze. Jestli už tam není nějaký starší uživatel nebo držitel těch starších práv, který mají přednost. A když uděláte takovou rešerši, nebo vám udělá váš advokát, váš právník, tak pak víte, že s vysokou mírou pravděpodobností, když si zaregistrujete všechna tato označení a začnete to používat v obchodním styku, tak už opravdu je to jenom vaše a nikdo vám to vaše označení nesebe. Máte teď k tomu někdo nějaké otázky? Nebo nesouhlasíte s něčím, co jsem řekl, nebo byste to chtěli doplnit? Jak se to v praxi dělá, takový screening? Ten screening se v praxi dělá tak. Buď máte advokátní kancelář, která vám provede rešerši. A je to docela dobrá otázka tohle. Ta rešerše potom probíhá tak, že vy se pobavíte o tom, jaké chcete prodávat služby a výrobky, to je důležité pro registraci ochranné známky, to ještě asi vysvětlím trošku později. Ten advokát vás zpovídá na nějakém území, kde jste chtěli podnikat. To jsou písmenka, které podle toho, jak máte nastavenou klávesnici na počítači, se často zamění. Tak si prostě zaregistrujte u těch domén i to, co jsou ty nejtypičtější třeba překlepy nebo podobný jméno. U ochranných známek je dobrý zaplatit si za službu takzvaného trademark watching, to znamená, že někdo, je to zase většinou software, který na daném území 24/7 prochází rejstříky ochranných známek, kontroluje podané přihlášky a dá vám automaticky notifikaci v případě, že se někdo snaží přihlásit něco podobného. Je důležité si uvědomit, že dneska už nekontrolují úřady ex officio, služební povinnosti, jestli je přihláška podobná nebo stejná s již zapsanou ochrannou známkou. Takže opravdu vy jako vlastník zapsaný nebo zaregistrovaný ochranný známky se musíte bránit sám tím, že budete sledovat podané přihlášky a když je nějaká podobná tomu, co vy máte, tak podáte tzv. Námitky. Když vám nepomůže prevence a někdo zneužívá, parazituje na vašem označení, tak se můžete bránit takzvanou soudní cestou. Většinou se budete namítat, že to, co dělá ten další soutěžitel, je nekalou soutěží, a nebo pokud tím zasahuje do vašich zapsaných zaregistrovaných práv, třeba v obchodní firmě nebo v ochranné známce, tak krom nekalé soutěže budete namítat, že zasahuje do vašeho průmyslového vlastnictví, což jsou ty ochranné známky nebo obchodní firma. V případě doménových sporů, tak třeba pro Českou republiku, ale v řadě dalších zemí taky, můžete využít ještě takzvaného Alternative Dispute Resolution, ADR.
Málo kdo z vás to možná teď ví, ale když si kupujete doménové jméno, a teď se budu bavit o české doméně, pod doménou prvního řádu .cz, tak přistupujete k nějakým pravidlům registrace domén toho té naší národní autority. A tam je mimo jiné napsáno, že pokud byste tím zasahovali do práv někoho jiného, tak ten někdo jiný může právě podat návrh na nějaké řešení ADR orgánu, což je nějaký board pod tím CZNIKem. A ten, když rozhodne, že to tak doopravdy je, tak tu vaši doménu vezme, to doménové jméno, a převede to na ten subjekt, který podal návrh. A vy s tím souhlasíte. A to není soud, to není ani rozhodčí řízení, to je mimo soudní řešení toho sporu. Vy se pak můžete bránit soudně, ale to už se bráníte ve chvíli, kdy tu doménu reálně, to doménové jméno nemáte. Výhoda je, že se to rozhoduje do 30 dnů, oproti soudnímu řízení, který může být velmi dlouhý, zpravidla do 30 dnů. A výhoda je, že ti, co to rozhodují, tak většinou jsou velmi odborní, a i když by to pak ta protistrana napadla u soudu, tak ten soud zpravidla to rozhodnutí toho orgánu ADR podrží. Já k těm doménám tady ještě řeknu jednu věc, poslední. O doménové jméno můžete přijít i v případě, že vy jej nevyužíváte. Vy, když si zaregistrujete doménové jméno, tak byste ji měli teda v dobré víře nějak jako legitimně užívat. Já teď asi nepoužívám přesnou dikci pravidel registrace doménových jmén CZNIK. A nebo byste se měli tedy připravovat k využití toho doménového jména v obchodním styku. Pokud jste nějaký spekulant, který si zaregistruje doménové jméno, nemá k němu žádný vztah, že by třeba bylo podobné jeho ochranné známce, a nevyužíváte ho zpravidla po dobu 2 let, tak na návrh někoho jiného, kdo to doménové jméno chce začít využívat, vám může být vlastně odebráno cestou toho ADR nebo soudního řízení. Tady to se děje docela často, říká se tomu cyberspotting, třeba případ byl, když někdo zaregistroval ministerstvo.spravedlnosti.cz a prostě tu doménu držel, aniž by měl jakoukoliv souvislost s ministerstvem spravedlnosti, měl nějakou službu, která by se jmenovala ministerstvo spravedlnosti nebo produkt, prostě jenom prázdně držel tady to doménové jméno. Kdyby někoho zajímalo, pak teď probrat na konci mojí prezentace třeba konkrétní nějaké případy kolizí ochranných známek a doménových jmén, já vám doporučím jednu věc. Já jsem se tady vzal dneska pro ukázku. Letos Walter Schruber vydal úžasnou knížku, která se jmenuje Vybraná judikatura z oblasti doménových sporů. A tam jsou judikáty snad od počátku českého internetu týkající se řešení kolizí doménového jména, ochranné známky, obchodní firmy. Takže kdyby tahle se tématika někoho zajímala, tak určitě je to dobrá publikace. Jinak se na mě můžete obrátit, tady je moje jméno, můj kontakt, můžete třeba napsat na LinkedInu, nemusíte se bát, že když mi napíšete, tak vám obratem vystavím fakturu za poskytování právních služeb. A teď teda, jestli máte nějaké dotazy, já jsem ten konec trošku proletěl, tak si asi můžeme zodpovědět, jinak je to konec. Já dám mikrofon na dotazy, chci slyšet. Já jsem si tady tu prezentaci dneska chystal speciálně pro vás.
není to téma, který bych někde v tomhle skoupu přednášel dřív. Takže bohužel omlouvám se, že mi úplně nevyšel čas na celou tu prezentaci, jak jsem si ji připravil. Myslel jsem si, že bude kratší a bohužel jsem se přeceňoval. Krátký dotaz doplňující k tomu screeningu. A sice tu rešerši, která by mě třeba udělala nějaká advokátní kancelář v Česku například, je schopná mi taková kancelář udělat třeba pro celý svět, respektive pro velké ekonomiky, nebo když to tak nazvu, kde to pravděpodobně bude nejdůležitější? Děkuji. Advokátní kanceláře, které jsou specializované na právo duševního vlastnictví nebo patentové kanceláře, tak pro vás zpravidla zajistí rešerši kdekoliv na světě, ale není to tak, že by sami ti advokáti tady z Česka dělali rešerši třeba v Rusku nebo v Japonsku. Advokáti, kteří se zaměřují na právo IP, tak jsou docela specifičtí v tom, že my si budujeme docela velký globální network partnerů. Všichni se známe, jezdíme na různé jako eventy, které se dějou v Evropě a všude a máme prostě velkou síť spolupracovníků. Takže vy ano, vy zajdete do český advokátní kanceláře. Je potřeba, aby to byla advokátní kancelář, která má zkušenost v této oblasti a ta vám ten screening zajistí po celém světě. Ale měla by využít partnerů, protože třeba řeknu příklad, co se teď stalo nedávno. Když zkoušíte nějaká označení, tak nejenom, že děláte screening, jestli nejsou podobná, ale ten advokát by vám třeba měl říct, že takové označení nepůjde zapsat jako ochranná známka, protože je třeba v daném jazyce to označení hanlivé. To je nějaký absolutní důvod zápisní nezpůsobilosti. A my jsme teď řešili, vám jsou rumunská ochranná známka, kde k nám se to dostalo až teda ve chvíli, kdy už jako byl problém, ale nějaký advokát předtím, tak to klientovi poradil, že to je v pořádku a vlastně to neprošlo přes tu absolutní nezpůsobilost. Proto bylo hanlivý v rumunštině, ale on zkoušel jako překladat, co to znamená, ten advokát. Že tam byly nějaké ještě třeba pomlčky nebo nějaký písmeno třeba bylo nahrazený čísticí, takže mu samozřejmě slovník nic nevěděl a on, protože není Rumun a nezná ty místní zvyklosti, tak mu to přišlo v pořádku. Že u těch označení je hodně důležitý spolupracovat s někým, kdo v té zemi zná daný jazyk a kulturu, aby vám třeba řekl, že takové označení se v dané zemi příčí nějakým dobrým mravům a měli byste si zvolit jiné. A obzvlášť u třeba asijských zemí, to vám fakt český advokát, co se podívá na ty čínské znaky, to vám neřekne. Jaká vaše otázka? Dobré odpoledne. Co jsem chápu, jak je to v okamžiku, kdy se sejdou dvě firmy, které mají něco společného nebo podobného. Tam ten, kdo je starší a kdo se to prokázat, tak bere. A jak je to v případě, že se sejdou dvě firmy, každá z jiné země, dlouho byly od sebe oddělené, takže ta problém nastal a teďka je dnešné expandovat do těch druhů. A teď se bavíme... To už jedno. Řekněme, že bych měl firmu, která se bude vyrábět Wagnera Synové, která bude mít pilu. Mm-hmm. Bude ve Švédsku existovat firma Wagnera Synové, která tam bude mít velký nabytkářský podnik. Mm-hmm. A Wagnera Synové ze Švédska bude chtít do Česka. Mm-hmm. Tak v principu nastane konflikt. Jo, rozumím teda. Ale obě dvě firmy to strašně dlouho byly separátně, takže tam všechno naprosto korektní, známky jsou korektní všechno. Tam, pokud ty... Tohle je hrozně jako komplexní dotaz, jo? Protože vlastně se budeme zabývat tím, Evropskou unii zapsanou ochrannou známku nebo nemá. A pokud by měl a zároveň podnikal ve Švédsku, tak jak to, že třeba to nerozporoval český Wagner a Synové dřív, jak starý je český Wagner a Synové a jaký má územní rozsah. Abych dokázal tohle vyhodnotit a říct vám, kdo je v právu a jestli se může nebo nemůže ta švédská společnost jít, tak bych potřeboval znát hrozně moc detailů o tom, co si kde zapsali, nezapsali, jak na to předtím reagovali, jak je která ta společnost stará.
A zajímalo by mě i taky, jestli třeba cílí na stejný segment trhu, protože jsou třeba ty společnosti obě nábytkářské, ještě nemusí nutně znamenat, jestli ty společnosti konkurují, protože jedna může dělat dětské postýlky a druhá společnost může třeba vyrábět, já nevím, dřevěná zábradlí nebo něco takového. Jo? A obecně bych řekl, že pokud tam nebudou existovat ochranné známky ani v Česku, ani ve Švédsku, v Česku bude existovat obchodní firma Wager a Synové, která teda řekněme, že podniká v naprosto stejném oboru jako ta švédská, a ta švédská společnost Wagner a Synové najednou jako teda začne exportovat své zboží pod svým označením do Česka, tak tam nebude docházet, podle mojeho názoru, jenom teď tady z toho mála co vím, nějakému konfliktu, protože by se nedalo říct, že by v nějakém rozporu s dobrými mravy soutěže třeba parazitovala na pověsti někoho jiného, když ona třeba může mít v tom Švédsku i starší právo a je to vlastně legitimní, to je její užití. Není to účelový nějaký parazitování na pověsti. Tohle by byl můj jako obecný závěr. Zase bych třeba ten závěr upravil v případě, že dobře, ty společnosti se jmenují obě Wagner a Synové, ale každá může mít třeba úplně jinou barvu loga, může používat jiný fond, může to logo být jinak uspořádané. A když ta švédská společnost najednou začne do Česka prodávat jako Wagner a Synové, ale začala by třeba to prodávat pod logem, který by bylo hodně podobný té české společnosti Wagner a Synové, tak tady už bych viděl nekalo soutěžní jednání, v důsledku kterého by třeba se dalo dosáhnout soudního rozhodnutí, aby se zdrželi takového použití toho svého označení. Ale je to prostě, jako to zadání je moc stohé na to, aby vám dokázal teď dát konkrétní odpověď. Takže pokud mu správně rozumím, tak jedno z hlavních kritérií, který se přitom posuzuje, je dobrá víra a to, že člověk, že to není dělaný, pod nějakýma nekalýma úmyslama. Ano, dobrá víra u těch konfliktů označení, třeba mezi doménovým jménem a ochrannou známkou a těmi dalšími, dobrá víra je naprosto stěžejní faktor. Mám prostor ještě pro jeden dotaz. Já bych se chcel zpýtat vlastně, keď se urobí rešer, či je možnost použít ji v nějakom soudnom spore neskôr? Že vlastně sa urobí, zistíme, že môžeme používať v dobrej viere, nikto ju nepoužíva. A potom možno, že zase z tej opačnej strany nás niekto napadne, alebo my sa budeme chcieť brániť oči druhej strane, že používa naše meno, či môžeme použiť v súdnom spore. A pokud, řeknu příklad, v rámci rešerše se nezjistí, že existuje nějaká starší ochranná známka. Dobře, advokát vám dá rešerši, že je to v pořádku. Vy to označení začnete užívat a ozve se držitel té starší ochranné známky, která je podobná a chce po vás náhradu škody, abyste se zdrželi, abyste odstranili to označení z už třeba vyrobených produktů. Tak pokud jde o to zdržení se a odstranění, tak ten starší držitel ochranné známky určitě vyhraje. To není jeho problém, že jste měli nekvalitní rešerši a v tomhle ty zapsaná práva prostě poskytují strašně silnou ochranu. Pokud jde o náhradu škody, tak pokud by se jednalo o pokud by šlo o náhradu škody, tak tam by třeba v českém právním prostředí, kde škoda z porušení zákonné povinnosti je založena na principu zavinění, byste možná mohli využít tu rešerši, abyste se vyvinili nebo jste snížili třeba tu požadovanou výši náhrady škody. Pak pokud by šlo nekalosoutěžní spor, tak ještě může chtít ten váš konkurent požadovat takzvané přiměřené zadosti učinění. A tam už není důležitá výše škody a pokud se nepletu, tak je to jako objektivní kategorie
Takže tady byste zase museli pravděpodobně zaplatit nějaké peníze a ta rešerše by vám nepomohla. Ale ta otázka, na kterou jste mi položil, má ještě druhou stránku věci. Řekněme, že jste to teda použili, ale stejně jste museli zaplatit nějakou náhradu škody a museli jste odstranit to vaše označení a stálo vás to prostě spoustu peněz. V tu chvíli vy máte regresní nárok a můžete zkusit žalovat toho, kdo vám to rešerši udělal, na jeho odpovědnost za škodu, kterou vám způsobil tím, že ji neudělal dobře. Není garantováno, že vyhrajete, ale pokud by došlo k tomu, bylo prokázáno, že porušil třeba nějaké své zákonné povinnosti, pokud se vám třeba prezentoval jako advokát, tak má povinnost jednat s nějakou profesionální péčí, tak pak by, tak tam je možnost, že by vám vlastně tu škodu byl povinen nahradit a většinou by to šlo z jeho pojištění. A to je velká potom výhoda nad tímhle přemýšlet, když zvažujete, jestli si to rešerši uděláte sami, nebo pověříte někoho, nějaký profesionál, ať vám ji udělá. Tím si nechci přihřívat polívčičku, že je fajn jako vybrat si advokáty a zaplatit si to, ale přenášíte tím trošku tu odpovědnost na někoho dalšího ve sféře, kde třeba nemáte vy sám takovou odbornost. Pane Jiří Čísek,